Hráčem utkání dnes zvolen Tomáš Chorý. Tomáši, v Plzni jste zažil už hodně velkých vítězství. Kam řadíte tohle? Tak, je to samozřejmě krásné vítězství. Sparta dominuje teďka vlastně ligou, takže jsme rádi, že jsme jim trošku mohli přistřihnout hřebiny, jak se říká, takže to je samozřejmě pozitivum, ale bylo tady spoustu vítězství, kterých bych možná řadil víc, ale samozřejmě tohle k tomu patří taky bude. Když půjdeme postupně, tak nejprve ta první branka. Byl jste odměněn za to, že jste celou dobu nespustil míč očí? Jo, tak na tréninku máme zakončení a baky vždycky na nás dve, ať dobíháme ty balóny a tam jsem, myslím, předskočil panáka, jestli se nemýlím, ale bylo to na dlouhou nohu jenom levačkou a Vindal to znovu vyrazil a já to pravou dorazil znova, takže asi odměna za to, že jsem nebyl jiný na krok. Bylo klíčové u toho gólu, v jaký čas přišel, protože to bylo těsně před koncem prvního poločasu? Asi ano, trošku nás to uklidnilo. Měli jsme tam ještě vlastně před poločasem jednu situaci, kdy to mohlo být vlastně 2-0 a ten zápas by se možná taky vyvíjel jinak, ale samozřejmě gól do šatny vás uklidní a trošku jsme si v šatně na to něco řekli a samozřejmě reakce na to, jak jsme k tomu přistoupili i na začátek druhého poločasu a byla fantastická nejenom z mé strany, ale z celého týmu, takže pak to opravdu dokoli krásný branky, který vlastně není třeba ani komentovat. No, i když přesto bych se na tu jednu branku ještě rád zeptal, na tu vaší druhou, byl to milimetrový centr? Určitě, to byl bochánek. A poslední otázka musí přijít na dceru, jak hrál táta? Dobře. Tak díky moc, ať se daří. Díky, mějte se, nashle.